Boj o ligový titul se v březnu pořádně zamotal a vypadá to, že do konce sezóny bude o co hrát. Sparta ukázala, že jí zimní přestávka prospěla a do závěru základní části Fortuna ligy vyráží po boku svého největšího rivala z druhého břehu Vltavy. V březnu sice počasí fotbalu moc nepřálo, ale i přesto padaly krásné góly, které si za chvíli představíme. Ještě než se vrhneme na nejhezčí březnové branky, je potřeba zjistit, kdo se stal vítězem posledního vydání gólu měsíce. Hlasování bylo tentokrát hodně napínavé a výhru pro sebe urval Lukáš Haraslín. Jeho výstavní trefa pomohla Spartě k vysoké výhře nad Bohemians. Hlasovat o nejkrásnější gól měsíce můžete pomocí formuláře na webových stránkách www.o2tvsport.cz. Na každého 50. typujícího čeká balíček O2 TV Sport Plus. Pardubice utíkají Hrobníkovi z lopaty. Posunu z posledního místa tabulky pomáhá i veterán Pavel Černý. Ten si v zápase proti Baníku připsal třetí trefu v sezóně. Velkou předností Jana Matouška je rychlost. Proti klubu, kde ještě na podzim působil, předvedl impozantní solo přes tři čtvrtiny hřiště a i díky jeho dvěma gólům vyhrála Bohemka v Liberci 3-1. Útočné trio Sparty má na jaře formu jako hrom. Proti oslabeným Teplicím zářil Jan Kuchta, který k výhře 4-1 pomohl hned dvěma góly. Tomáš Ladra je skvělý exekutor volných přímých kopů. Liberečtí se v Mladé Boleslavi nestihli ani rozkoukat a po Ladrově trefě ze standardní situace rychle prohrávali 0-2. Antonín Růsek na sebe upozornil v zápase proti Českým Budějovicím. Parádní ranou uzavřel skóre na konečných 3-0 a Sigma díky tomu ukončila šňůru 6 remízových výsledků. Jakub Fulnek patří ke stálicím základní sestavě Mladé Boleslavy. V duelu proti Liberci stanovil umístěnou střelou konečné skóre na 4-0 a slavil svoji druhou trefu v sezóně. Milan Petržela zraje v Uherském Hradišti jako víno. V prestižním derby se Zlínem si na své konto připsal 57. gól kariéry a i díky tomu Slovácko slavilo důležité 3 body. Tomáš Kučera sice po chytře rozehraném rohovém kopu vrátil Teplice zpátky do hry o důležité body. Jenže navíc už se Severočeši v Pardubicích nezmohli a tak odjeli s prázdnou. Jablonec nemá ani v letošní sezóně na růžích ustláno a tak zelenobílí potřebují každý bod jako sůl. Bitvu na moravském poli nakonec zvládli i díky gólu Jakuba Považance. Na závěr ještě připomeneme způsob hlasování. Pro vaše tipy je připravený formulář na našich webových stránkách www.o2tvsport.cz. Na každého 50. typujícího čeká balíček O2TV Sport Plus.